já vás vítám zase u dalšího videa. Teďka je teda sobota ráno a já jsem si rozhodla, že my doma budeme malovat, přemalujeme obyvák, protože my tam máme tu šedou stěnu a úplně jsem si říkala, že bych tam chtěla bílou, tak Lukáš zvolil, což bylo super. Tak už jsem to minulý víkend přemalovávala, ale mysleli jsme si, že jsme koupili barvy dostatečně, ale ne, nestačilo to. Takže musím ještě jít dokoupit barvu a chtěla bych už to mít hotový, protože vlastně jsem beze stolu a mě to dělá strašný problém. Nemůžu vůbec normálně pracovat, pořád pracuju na gauči, že jenom sedím a mám počítač na klíně a hrozně mě to vadí. Takže teďka jdu rychle koupit nějakou barvu a dneska je úplně nádherně, takže asi tady nechám auto a půjdu se někam projít. Kousíček od nás tak je vlastně Albert, i když ne, je tam drogerka, potřebuji do DMka. Takže jsem si říkala, že bych tam šla koupit nějaký ovesný mlíko, co už doma nemáme, a ještě něco málo pokoupím, si potom vezmu tašku a půjdu po cestě, ještě si to dlouze protáhnu. No, si myslím, že přesně takhle vznikají odpadky. Že to někomu spadne a třeba si toho nevšimne, tak to nejde vyhodit. Ale hrozně mě to vadí. Takže když takhle někoho uvidíte, nebo nemusíte, ale já vždycky to musím mít vyhodit. A dneska je fakt krásně. Bylo mi strašně horko, takže jsem si sundala mikinu, co jsem pod tím měla, a ty jsem tady nakoupila. No, i když bych se v tom asi musela prohrabovat, že jsem si to tam tak hezky naskládala, ale koupila jsem si, byl tempeh v akci, pak takový kokosový jogurt a mlíka z DMK. No a mám nakoupíno, dala jsem si tyčinku na sváču a můžu se pokračovat. Tak jdem na to. Ještě se podívám, kolik mám ujitých kroků. Dívala jsem se a mám 4505 kroků, takže necelý 3 nebo 4 kilometry, takže úplně super. Tak já už jsem doma, bylo to úplně super, jsem strašně ráda, že jsem šla. A jdu se podívat, mám 8054 kroků, 5,1 km, takže úplně super. A tady v tom počasí si to teda hodně foukalo, ale jinak to bylo úplně super. Takže jsem strašně ráda, že jsem šla. Pořád ještě docela dost brzo. A Lukáš mezi tím vařil, což teda je úplně nejhodnější, strašně se na to těším. Máme špenát s výpečkama a chtěli jsme udělat, nebo vymnožným, ale vařil Lukáš. Chtěl ještě udělat knedlík, ale ten se musela donést až já a už jsem měla docela hlad, už jsem nechtěla na nějaký čekat, takže k tomu jsou kolínka. A hrozně se na to těším, je to strašně dobrý. Takže teď se teda najím a už jsem tady ve svým malovacím tričku, takže se potom zase pustím tady do té stěny. Tak snad zítra už by to všechno mohlo být suchý, mohly by se namontovat zase stůl a už bych zase mohla zase fungovat. No, takže fakt jsem strašně ráda, že jsem dneska šla, něco jsem udělala, takže určitě běžte ven, vrátí se vám to a zvedne vám to náladu, protože mě to teda určitě zvedlo. Taky by si zdal, co? A to jsou teda sojový výpečky. Thank you.
ráno. Já jsem úplně nadšená z toho stolu, protože my vlastně jak jsme natírali tu zeď, která teda i teď, když se dělám ve foťáku, vypadá šedě. Ale měla by být bílá. Tak tím, že vlastně jsem to vymalovali bíle, tak zase už zpátky jsme dali stůl tak, jak má být. A Lukáš teda zase navrtal a všechno, trvalo to a dalo to docela dost práce. A vlastně já jsem přemýšlela, že protože já odjakživa miluji velký stoly. Můj vysněný stůl, který bych si hrozně přála v budoucnu, tak úplně vidím, že budu mít obří velikánský dřevěný stůl. Úplně obrovitánský stůl, třeba přes půlku místnosti, protože já miluji velký stoly a vlastně. Když jsem nad tím tak přemýšlela, tak jsem si říkala, proč bych si nemohla koupit teda ještě větší desku sem na to moje pracovní místo. Když stejně pracuju z domu, potřebuju ten prostor a já vlastně tady na tom stole, což jsem měla, tak já jsem si nemohla dát vlastně počítač a při ten počítač si dát svůj diář, protože diáře jsou další věc, kterou já miluju. Vlastně všechny papíry a všechny různé poznámky si nejraději píšu na papír. A vždycky jsem si musela posunout počítač bokem, abych si mohla otevřít ten svůj velký diář. A tak jsem se dívala na nějaký desky, zase klasicky jsem se dívala hned do IKEA a našla jsem tam úplně obrovitánskou desku, dlouhatánskou, která byla asi o 20 cm delší než tady ten a byla i na hloubku. Já mám prostě strašný problém s číslem, ale prostě tady ten je o dost větší a zasahuje nám i vlastně do balkonu. Musím říct, že já jsem z ní úplně nadšená, protože já jsem se teda měřila včera. Já jsem nad tím včera přemýšlela asi 2 hodiny. Lukáš mi říkal, pane bože, kdybych měla nad takovou věcí přemýšlet, nad tím bych chtěla strávit maximálně 3 minuty. No, takže jsem si koupila včera. Ještě jsme jeli večer do IKEA, Lukáš byl moc hodný, že jel se mnou a jsem z ní úplně strašně nadšená, mám to strašnou radost. Teď jsem ještě dostala takový úžasný plánovač, obrovitánský, měsíční, tak se na to strašně těším, až se tady rozložím. Tady teď taková dlouhá sága vykládací o tom, jak jsem si koupila novou desku stolu. Úplně nevím ještě, jak to tady budu mít, ale teď to zatím vypadá, že si nechám věci tady takhle, jak jsou. Jediný, co teda, tak si ještě musím koupit na notebook nějaký držátko, aby se mi to trošku vyvýšilo, protože já se nechci pořád dívat hlavou vlastně dolů. Vy byste měli mít ten počítač v úrovni vašich očí, takže ona je to docela problém. Koukám na plno lidí, když sedíme v kavárně, že všichni koukají pořád dolů a dolů, takže to už určitě nechci, takže alespoň mám tu krabici, protože nic jiného nemám. Tak to si ještě musím něco k tomu koupit. Jinak mám radost, jak ta stěna vypadá. Samozřejmě není to úplně od profesionála, jsou tam nějaký takový úplně zbytečný fleky od válečku, ale vem to déšť, takže jsem strašně ráda, že jsem i zvládla namalovat příčku, protože já jsem z té příčky už byla úplně na nervy, protože byla nechutná, špinavá, proto jsme tam pořád měli vyskládaný ty obrazy, ale já jsem se na to nemohla dívat, takže jsem koupila barvu a řekla jsem prostě Lukášovi, že to vymaluju, protože on to ještě chtěl zbrousit. Lukášovi bohužel všechno velmi, velmi trvá a kdybych já měla na všechno čekat, než to Lukáš udělá, tak bych se asi ničeho nedočkala, takže jsem musela vzít vše do svých rukou. No jinak já jsem si, jak vidíte, teď umyla hlavu, protože jsem uklidila tady celý byt, protože tady byl strašný nepořádek. Jsem si tady zapálila i vonou tyčinku, akorát já tady na ty tyčinky nejsem úplně zvyklá a mě většinou přistanou hoře, ale já na to totiž nemám nějakou mističku nebo něco tady na ty tyčinky. Tady je takový čtvereček a do toho tu tyčinku jenom vložíte a může vám krásně hořet, ale ono, když ho takhle položíte tady na ten držáček, tak ono mě vždycky zhasne. Ale mám radost, protože jsem uklidila celý byt, teď jsem si to tady takhle krásně provonila a říkala jsem si, že ještě než začnu pracovat, tak už hrozně dlouho si chci udělat banánový chleba s borůvkama, které doufám, že ještě žijou, protože už je tam strašně dlouho, pořád si odkládám na ten chleba a podle mě už jsou úplně vyschlí, ale zkusím to s tím. A pak si sednu zase k práci a tak. No, ježišmarja, mám strašnou radost toho stolu. Tak jdeme na chleba. Troubu jsem si dala předehřát. Budu potřebovat 2 banány. Už jsou tady taky nějaký pátek. Tak pak by tam měl přijít kokosový olej. Jediné, kolik toho mám dát. Tak si tam dám datlový syrup. Dám si tam vanilku. Pak by tady měl být pomleté vločky. A
nikdy nevím, tím, že to dělám od vlogu, kolik tam toho mám dát. Ještě to má být mouka, jedlá sůl a cipřící prášek. Přidám špaldovou, kypřící prášek, já jsem našla trošku z kořicovýho, trošku octa. Trošku kokosového cukru. No, uvidíme. Ještě by to chtělo mlíčko. Trošku citrónu. Snad se mi to nějak podaří zamíchat a ještě bych tam nakonec teda chtěla přidat ty borůvky. No, vypadá to náhodou dobře. Ty už jsou takový fakt hodně na umření. No a moc jich není, tak snad to tam bude dobrý. Máme to péct na 180 stupňů a mělo by se to péct asi půl hodinky. Vypadá to krásně, ale myslím si, že to ještě úplně není hotový. Ani se mi to tak krásně nezvedlo jako vždycky. Takže já to asi zkusím ještě šupnout zpátky na chviličku do trouby. Nasypala jsem si tam kakao nebo kranko nebo co jsem našla a asi si tam k tomu takhle dám jogurt kokosovej, tak si myslím, že úplně taková suprová svačinka. No, moc vábně to nevypadá, ale myslím, že to bude moc dobrý. No už je tady zase můj pomocník. Ano, pane. Výborný. Nějak to asi dojím a půjdu k počítači.